Dobrý den, Láďa Bláha z Velorama.cz. Dneska tady mám trošku speciální věc, kterou chci ukázat. A sice skládačka, potřebujete na ní občas vozit věci, které jsou o dost větší. Je to většinou problém, že ten zadní nosič se blbě připoutává k němu věci, navíc je poměrně úzký, ale máme teď na nahon kola i takovýhle nosič, který se dá namontovat prakticky na cokoliv, bez jakýchkoliv navářek, protože je pod brzdy a do díry v korunce vidlice. No a proč ho dáváme na tohle kolo, je poměrně jednoduchý, protože odsud poveze tuhletu bednu. V té bedně vevnitř jsou dva windshieldy na lehokolo, takový plexiskový štíty, a na normálním kole by byl problém to odvést, na skládačce taky, ale díky tomu nosiči se s tím lze poradit celkem snadno.